Ahoj, po menší pauze vás vítáme u dalšího dílu podcastu Já introvert. Ještě než začneme, tak bych zmínila jednu naší novinku. Jednak teda jsme na Instagramu překročili hranici 50 000 sledujících. Teď už nás tam je skoro 60 000, což je fakt neuvěřitelný. Tolik introvertů na jednom místě. Díky za to, jsme rádi, že vás náš obsah baví. A právě při překročení téhle hranice jsme vypustili náš merch. Takže pokud byste chtěli naši tvorbu podpořit, teď si můžete pořídit mikiny a trička s nápisem jako miluju ticho, jsem introvert, nech mě v klidu, nebo třeba nech mě dobít baterky a tak dále. Takže merch najdete na gomerch.cz nebo gomerch.sk nebo rovnou klikněte na odkaz, který najdete v popisku téhle epizody, popřípadě na našem Instagramu. Možná se ptáte, proč tak dlouho nevyšla nová epizoda. My jsme se fakt snažili, ale osud nám teďka nějak úplně nepřál. Abyste si nějak dokázali představit naši situaci, tak my každá žijeme na úplně jiné straně republiky, takže první epizodu a i tady tuhle jsme nahrávali na dálku přes Zoom. Druhou epizodu jsme nahrávali tak, že jsme si pronajali Airbnb v Praze někde na půl cesty. A když jsme se chystali k nahrávání tady této epizody, tak já jsem byla zrovna u přítele v Itálii a ty ses vlastně chystala do Vietnamu. A vypadalo to tak, že já jsem si zkoušela, jak bude vypadat zvuk podcastu u přítele v bytě, jenže tam z jedné strany neustále řve mimino, z druhé strany tam štěká pes a navíc je tam hrozná ozvěna. Takže jsem se přesunula do bytu k přítelovi mámě a když já jsem tam šla, tak ty jsi mi po cestě vlastně psala, že vám vypadla elektřina a potom jsme si teda řekli, že to nějak zvládneme i tak. Ale nakonec jsme to museli odvolat, protože, a tady asi můžeš říct ty, jak to vypadalo u tebe v té situaci. Jo, ono to bylo fakt jako těsně předtím, než jsme měli letět do toho Vietnamu a v ten den já jsem zrovna prostě začala řešit takový hrozný fuck up s vízama, že jsem ani prostě v tu dobu nevěděla, jestli odletíme. Takže jsem vůbec jako neměla myšlenky na natáčení nějakého podcastu. No, nakonec jsme se tam teda jako dostali, ale teda bohužel podcast jsme už natočit předtím nestihli. A ve Vietnamu jsem byla 3 týdny, takže bez šance. No a když jsem se vrátila, tak zase si byla pryč ty, že jo? Jo, ty ses vlastně vrátila a měla asi nějaký 2 volný dny. A jeden den já jsem měla koncert, druhý den ty jsi měla jít, myslím, někam ještě do divadla nebo kam. Takže a potom jsem odlítala na týden do New Yorku, ale teďka už jsme teda konečně tady, našli jsme společný termín, jsme ve stejném časovém pásmu a můžeme jít konečně na téma dnešní epizody. Rozhodli jsme se zaměřit na téma, které se týká, nebo určitě bude týkat každého z nás, a to je introverti a práce. Práce, kariéra, pracovní prostředí. A právě to pracovní prostředí může být pro řadu introvertů, nebo může pro řadu introvertů představovat výzvu. Jak už bylo zmíněno několikrát v našem podcastu, na našem Instagramu a všude, žijeme ve světě, který často oceňuje introvertní vlastnosti, jako je komunikace, otevřenost, odvaha vyjádřit svůj názor a tak podobně. Což jsou vlastnosti, které ne vždycky, ale ve spoustě případech introvertům chybí, nebo si v nich nejsou tak jistí jako právě extroverti. A to pracovní prostředí je často přizpůsobeno právě těm extrovertům, jako open space kanceláře, pravidelné osobní schůzky, prezentace, telefonáty, nějaký teambuildingy, meetingy a takovéhle věci. Nicméně to neznamená, že introverti nemohou dosáhnout úspěchu a naplnění v tom svém pracovním životě. My obě máme štěstí, že podnikáme online a máme hodně flexibilní práci, kterou můžeme přizpůsobit tomu, co zrovna potřebujeme. Samozřejmě není to tak, že nám to úplně jako spadlo do klína, spíš jsme si to sami přizpůsobili tak, aby nám to vyhovovalo a bylo to v souladu právě i s tou naší introvertní povahou. A většinu času tím pádem pracujeme doma, kde máme na práci klid a když potřebujeme naopak načerpat nějakou novou inspiraci, tak často pracujeme třeba z kaváren nebo někde na cestách. Já teda občas jezdím do kanclu ke klientovi, ale přesně jenom v případě, kdy mám sama chuť se socializovat. Jo, není to tak jako, že tam musím jezdit, ale vyloženě tam jedu, když chci. Protože ono, být furt jako doma sama, to taky není dobrý ani pro introverty, nebo minimálně jako pro mě ne. A v tom mi to hrozně vyhovuje, že když chci, můžu mezi lidi a když ne, tak zkrátka pracuji z domova.
Občas si domluvím nějakou offline konzultaci s klientem a samozřejmě se občas stane, že pak to ráno, než tam mám jet, tak se proklínám za tyhle svoje plány, které jsem udělala ve své extrovertní náladě. Ale ve výsledku pak, jelikož se jedná o konzultace 1 na 1, tak je to vlastně fajn. Jen jsem třeba teď v pondělí měla 2hodinový školení s klientem a 2 hodiny v kuse jsem prostě mluvila a na to nejsem moc zvyklá, takže potom jsem už zbytek dne nedokázala mluvit vůbec s nikým. Tohle mám úplně stejně. Já sice nejezdím nikam jako mimo tu svoji tady domácí komfortní zónu, ale vždycky, když jsem měla nějaký online konzultace, tak jsem si to domluvila přesně v té extrovertní náladě a byla jsem úplně na to naladěná. A potom, když se ta konzultace blížila, tak už 2 dny předtím jsem si říkala prostě, ať to ten člověk odvolá, nebo ať do toho něco vleze a nemusím tu konzultaci mít. Ale potom reálně, když už jsem se na ten call připojila, tak to ve výsledku bylo fajn. Možná bychom mohli trochu přiblížit, v čem teda vlastně pracujeme, aby to bylo jako jasný. Tak Adele, si můžeš začít? Já pracuji online od střední a vyzkoušela jsem v podstatě všechno možný. Vždycky jsem chtěla dělat něco kreativního, takže jsem v 15 začala psát první placený články a díky tomu jsem pak vyzkoušela i různý další marketingové práce, dělala jsem grafiku, spravovala jsem sociální sítě klientům, psala jsem e-mailové kampaně, newslettery a tak dál. A jednu dobu jsem dělala i konzultace k sociálním sítím a individuálně pomáhala dalším podnikatelkám se sítěma. Ale v posledním roce mi došlo, že to taky není úplně to pravý ořechový a že i když je to takhle na dálku a pracuji z domu, tak mě ta přímá dlouhodobá interakce docela unavuje. Takže teďka mám už jenom 1 klientku na takovou větší rozšířenou spolupráci, které pomáhám právě s přípravou kampaní na její online kurzy a s přípravou obsahu do těch kurzů a k tomu tvořím svoje digitální produkty, které jsou zaměřený na organizaci práce a lepší work-life balance. A to je pro mě úplně dokonalá forma práce, protože na těch produktech si pracuji v klidu sama a je to takový, že když mám dny, kdy se mi nechce vůbec mezi lidi a nechci, aby mě nikdo viděl, tak prostě si zalezu pěkně do postele nebo do svého pokoje a pracuji si tam na těch svých produktech a potom, když jsem v té víc extrovertní náladě, tak můžu natáčet třeba nějaký prodejní videa na Instagramu a prodávat ty svoje produkty. Jo, máme to opět hodně podobně. Já se teď taky pohybuju v online marketingu, hlavně se teda věnuju tvorbě obsahu, ale i reklamní kampaně. A já jsem tuhle práci teda začala dělat už při studiu, takže jsem si jiný full-time job jako taky nevyzkoušela, ale měla jsem předtím dost brigád, které nebyly úplně v souladu s mojí introvertní osobností. Asi 5 let jsem pracovala v kavárně, takže samozřejmě neustálý kontakt s lidma, small talky a tak podobně. Nebo jsem měla praxe na klientském servisu v bance, kde za mnou vlastně chodili klienti a já musela řešit jako jejich problémy. Nebo jsem dělávala hostesku, ale nejenom jako tu, jak stojíš na nějaký akci a usmíváš se, rozdáváš letáky a ukazuješ lidem, kam si mají sednout, ale já jsem třeba vyloženě stála v obchoďáku, kde byly jako vystavený sekačky na trávu a teď jsem měla ty lidi, ty chlapy, že jo, odchytávat a nabízet jim nějakou jako sekačku. Já samozřejmě jsem o tom nevěděla vůbec nic, kromě toho, že to umí sekat trávu, takže to bylo prostě hrozně trapný, že jo, fakt děs. A zrovna u tohohle si pamatuju, že byl i děs ten samotný pohovor. Vím, že jsme byli u nich v obchodě, kde prodávali nejenom ty sekačky, ale i jako různé potřeby na zahradu a pro kutily a tak. A ptali se mě jako na pár základních otázek a pak říká, tak teď si vyber z obchodu 1 věc a zkus mi ji prodat. Takže jako největší peklo, že jo, tahle improvizace. Vybrala jsem si tam nějaký nůžky na keře a už si teda ani možná díky bohu nepamatuju, co jsem jim tam říkala, ale co si pamatuju je, že to bylo hrozný. Ale prostě jsem v tu dobu byla studentka, že jo, ještě na střední a práce hostesky byla dobře placená, takže mě to dovedlo do téhle extrémně nekomfortní zóny. No ale o to víc si po těchto zkušenostech vážím toho, jak to mám teď nastavený. Jasně, pořád mám nějaký schůzky, konzultace, telefonáty a dokonce i teambuildingy, ale je to v takovém přijatelném množství, takže je to vlastně fajn. Ty tvoje zkušenosti jsou úplně děsivé, to si nedokážu vůbec představit. Já jsem vlastně v životě nebyla na klasické brigádě. Jediný, co by se tak jako mohlo považovat za brigádu, bylo, když jsem 2 dny s kamarádkou po městě roznášela nějaký chlebíčky na ochutnávku, protože její mamka otevírala novou pobočku jejich rychlého občerstvení.
A to byla výborná brigáda, kdy my jsme doroznášeli chlebíčky a všechny peníze, co jsme vydělali, jsme utratili za bravíčko. Ale jinak jsem vlastně žádnou takovou práci neměla, ale pamatuju si tady tenhle podobný stres v tom oslovování cizích lidí, kdy jsme byli na školním kurzu. My jsme měli jednou ročně takový kurzy osobního rozvoje, kdy jsme jezdili do Jeseníku na chatu a dělali jsme tam různý takový víceméně teambuildingový aktivity. A po té cestě my jsme přestupovali v Bruntálu a aby nás ty učitelé nějak jako zabavili, když jsme čekali na ten navazující vlak nebo autobus, tak nám řekli, že máme dělat prostě anketu v tom městě a měli jsme nějaké otázky a měli jsme právě odchytávat náhodný lidi a ptát se jich na podle mě i takový docela jako nekomfortní otázky a teď ještě v tom Bruntále ty lidi byli takový jako nasraní, furt někam spěchali, byli úplně nepříjemní. Takže já si pamatuju, že když jsem byla ve dvojici s někým, kdo byl takový jako hodně extrovertní, tak tu všechnu práci udělal za mě a když jsem byla ve dvojici s nějakým dalším introvertem, tak jsme si ty odpovědi prostě vymýšleli, protože jsme nebyli schopni nikoho na té ulici odchytit. Jo, to mi připomnělo zase, když jsem byla na táboře, tak jsme měli za úkol, dostali jsme krabičku sirek a měli jsme oslovovat lidi na ulici a každému dát sirku a za tu od něj jako něco dostat. Takže jako cokoliv měl po kapsách, od někoho to prostě bylo, já nevím, byly bonbony, od někoho prostě kapesník, ale vždycky jsme prostě měli za úkol jako dostat co nejvíc věcí za tu krabičku sirek. Což jako je taky hrozný, že? To jo, no. Ale jinak jsem ráda, že v té pracovní oblasti už jsem tady tyhle věci nemusela absolvovat. Jako na jednu stranu je to super, že člověk fakt má občas vystupovat z té komfortní zóny a zase úplně se jako neuzavírat doma a nedělat ty věci, které jsou úplně jenom jednoduchý. Ale jinak jsem to v té práci úplně nezažila, protože já jsem vlastně první svoji práci online našla tak, že jsem sdílela nějaký svůj článek z blogu ve facebookové skupině a reagoval tam na to jeden kluk, který mi potom po čase nabídnul, jestli nechci dělat grafiku a texty právě ve firmě, kde on pracoval a byla to prostě práce na dálku, domluvili jsme se na tom ve 3 větách v chatu, takže jsme si ani jako nevolali, nepředcházel tomu žádný pohovor a v podstatě všechny další klienty, co jsem si našla, tak buď jsme se taky domluvili jenom takhle jako psaně přes e-maily nebo v chatu na Facebooku, a nebo jsme měli jenom nějaký úvodní call, kde jsme si spíš jako řekli, jestli si sedíme osobnostně nějak navzájem a bude nám to ladit, ale vyloženě pohovor jsem nikdy nezažila. No, ty pohovory, jako to je kapitola sama o sobě, to si myslím, že by si zasloužilo možná i jako samotnou epizodu. My se tomu budeme ještě věnovat, ale nejdřív teda bych zmínila, ještě bych se zastavila u těch teambuildingů. Jako já nemůžu říct, že bych je vyloženě nesnášela, naopak mi to přijde fajn, ale zjistila jsem na posledním teambuildingu, že zvládám tu socializaci jako maximálně ten jeden den a jeden večer, že druhý večer už jsem tak zvládla jenom jako sedět a poslouchat a už jsem tu sociální baterku měla tak vybitou, že už jsem prostě nebyla schopná nějaké větší interakce s těma kolegama. A jestli něco vyloženě nesnáším, tak jsou to takový ty teambuildingové aktivity. Jako některý jsou v pohodě, ale většina z nich jsou vyloženě založený na nějaký improvizaci a to mám prostě normálně osypky, jenom když o tom teď mluvím. Třeba na jednom teambuildingu padl takový skvělý nápad, že si zahrajeme takový ty improvizační hry z partičky. Jo, ale to prostě jako na to musíš mít povahu, že jo? Umět improvizovat a nestydět se a hlavně být takhle jako situačně vtipnej, to jako není každej a mně to teda rozhodně nejde. Mně přijde hrozně vtipný, jak to máme úplně stejně všechno, jakože já bych mohla mluvit za tebe a ty za mě, protože tady toto mám fakt stejně. Já jsem sice nikdy jako nezažila teambuilding v nějaké firmě, i když teda i v některých těch firmách, se kterými jsem spolupracovala na dálku, tak tam měli nějaký teambuildingy, ale vzhledem k tomu, že já bydlím v Prostějově a ty firmy byly v Praze, tak jsem to měla i dost z ruky a nikdy jsem nakonec nikde nebyla. Ale přesně tady tohle jsme měli na těch školních kurzech. A já jsem třeba měla hrozně ráda takový ty aktivity, kde nám dali nějaký prostě cvičení, které jsme si měli vypracovat v klidu sami a potom jsme to třeba sdíleli v kroužku a byl tam k tomu nějaký prostě feedback z naší strany. Toto mě třeba hrozně bavilo. Ale jakmile řekli, že budeme dělat nějaký scénky nebo nás rozdělili do skupin, prostě na sílu tě dali do skupinky k někomu, se kterým si nemáš prostě co říct nebo se s tím člověkem fakt nemáš rád, tak to bylo úplně peklo.
Jo, nebo teďka třeba, zase jako odbíhám od té práce taky, jo, ale strejda měl oslavu narozenin a byly tam prostě nějaký jeho kámoši, jeho kolegové, že jo, i moje rodina, ale prostě i lidi, který jsme vůbec neznali a byl tam nápad, že se udělá jakoby kvíz, ale že si budeme losovat, s kým budem, takže jsem samozřejmě pak byla jakoby v týmu s úplně cizíma lidma, který jsem jako v životě neviděla a říkali jsme jako proč, abych si to mnohem víc jako užila u toho stolu těch lidí, který jako znám, že jo. Jasně, no. No, dalším velkým tématem jsou porady. Mně porady teďka už jako třeba tolik nevadějí. Máme pravidelně jednou za 14 dní poradu s klientem, kde je vlastně dalších třeba 15 lidí. A teď už mi to tolik nevadí, protože jsem si v té svojí práci víc jistá a když mluvím o něčem, čemu rozumím a co mě zajímá, tak je to úplně o něčem jiném. Pamatuju si ale, když jsem začínala a měli jsme větší porady, kde bylo třeba fakt jako těch 20 lidí a já dostala slovo a teď jsem musela něco říct, no teď jsem cítila, že jo, samozřejmě ty pohledy všech lidí a že se ode mě něco očekává, takže mě úplně polilo horko a ze začátku jsem si fakt připravovala slovo od slova, co řeknu, až na mě vyjde řada, abych jako byla trošku klidnější. A podobný případ jsou i takový ty skupinový brainstormingy. Já jsem třeba nedávno četla, myslím, že o tom mluvila Susan Cain v tichu, ale slyšela jsem to i z více stran, že skupinový brainstorming je vlastně úplná blbost. A to nejenom pro introverty, ale i pro extroverty. Protože je mnohem efektivnější, když si každý člověk v klidu přijde na svoje vlastní nápady a potom teprve je přinese do té skupiny. A tam se vlastně ty lidi o tom pobaví a řeknou si, který ten nápad je dobrý, špatný, co by se mohlo použít. Protože cílem brainstormingu by mělo být vlastně přijít s co nejvíc nápadama a zaměřit se spíš na tu kvantitu než kvalitu. Je v pohodě, že některé ty nápady budou blbý a úplně nepoužitelný, ale jde o to právě nechat ten proud inspirace prostě proudit. Jenže spousta lidí se v situaci, kdy mají teďka prostě na sílu přijít s nějakýma nápadama v té skupině, bojí, že řeknou právě nějakou blbost a že ty ostatní je budou soudit. A tak radši neřeknou nic. A nebo introverti, kteří jsou ve skupině hodně výrazných extrovertů, kteří na sebe pořád strhávají pozornost, tak často ani nepromluví, i když by měli třeba dobrý nápad. Takže potom je ta skupina ochuzená o spoustu inspirace, která by mohla přijít, kdyby se lidem dal prostor, aby si to v klidu promysleli sami. Jo, úplně přesně, s tím se jako naprosto stotožňuju. A já tohle o sobě vím, že když mám přijít s nějakým nápadem nebo nějakým kreativním zpracováním, tak potřebuju čas. A tak jsem si to jako i nastavila s těma lidma, že když po mně někdo něco chce hned, tak mu řeknu, hele, já takhle prostě nepracuju, potřebuju na to čas, dej mi 2-3 dny na promyšlení a můžeme se o tom pobavit třeba v pátek. Jo, takže si myslím, že by se o tom mělo jako mluvit otevřeně, protože je úplně v pohodě, že každý ten člověk funguje jinak. Já jsem to přesně takhle měla, když jsem měla konzultace ohledně sociálních sítí, protože mi vždycky bylo nepříjemný, že bych si měla zavolat s člověkem, kterýho jsem předtím v životě neviděla. Nevím pořádně, s čím chce vlastně pomoct, co v tom svým podnikání řeší. A během té hodiny, co spolu mluvíme, přijít s nějakým konkrétním řešením. Potřebovala jsem právě ten čas na rozmyšlenou a ty svoje myšlenky si v klidu srovnat. Takže jsem si pak vytvořila takový koncept, že ještě předtím, než jsme si zavolali, tak jsem jim posílala takovej krátký dotazník, kde mi nějak nastínili, čemu se věnujou, s čím potřebují pomoc, co je pro ně největší problém. Takže už jsem věděla, jako s čím do té konzultace jdem. A během té konzultace jsme si prostě povídali o tom jejich podnikání, o těch jejich problémech, s čím jim já konkrétně můžu pomoct. A až po skončení toho callu, já jsem si v klidu sama prošla poznámky, které jsem si zapsala a potom teprve za den, 2 jsem jim poslala konkrétní doporučení, co na tom svým profilu můžou dělat a jaký obsah můžou sdílet. A byla jsem potom mnohem víc v klidu, že jsem se prostě nenutila, že během té hodiny musím přijít okamžitě s nějakýma konkrétníma tipama. A zároveň mi přišlo, že jsem i těm klientkám přidala větší hodnotu a konkrétní akční kroky, protože jsem měla prostor si to v klidu promyslet. Dalším velkým tématem jsou open space kanceláře. Otevřený kanceláře to je prostě peklo pro introverty, ale paradoxně to neprospívá ani extrovertům. Původním záměrem bylo, že zdi vytváří bariéry mezi lidmi a tohle řešení open space kanceláří by
jako mělo podporovat spolupráci mezi těma zaměstnancema, nebo tak aspoň byla ta původní myšlenka, že to zlepší komunikaci mezi nima a kreativitu, že to podpoří vznik nových inovativních nápadů. Ale potom následné studie ukázaly, že ta realita je úplně jiná a že to nebyl tak úplně dobrý nápad. Je dokázaný, že lidi potřebují určitý soukromí, takže když kolem sebe nemají ty zdi, tak ve výsledku se aspoň prostě zavřou do nějakého svého světa, buď že si dají sluchátka, nebo se jdou schovávat do konferenční místnosti a tak, aby měli aspoň tu chvilku klidu. A zároveň ten nedostatek soukromí a neustálej ruch okolo zvyšuje stres, takže se lidi potom hůř soustředí, víc zapomínají a vede to ve výsledku prostě k horšímu pracovnímu výkonu. A taky je to zabiják pro kreativitu, protože, jak už jsem říkala, tak aby lidi přicházeli s co nejlepšíma nápadama, tak potřebují na to klid a vlastní prostor. A celkově jsou lidi víc ve stresu, dokonce podle nějakých studií lidi, kteří pracují v open spaceu, tak mají vyšší tlak, více hádají s kolegama a taky tím, jak jsou tam ty lidi prostě namačkaní jak sardinky, tak jsou třeba i častěji nemocní. Takže je to ve výsledku strašně neefektivní pro ten celý pracovní kolektiv. A já třeba osobně ráda pracuji s kaváren nebo někdy ráda zajdu i do coworkingu, kde v podstatě to prostředí vypadá podobně a nevadí mi ten ruch, který je okolo. Někdy mě to naopak inspiruje k té práci. Ale je to jiný v tom, že se můžu prostě kdykoliv zvednout a odejít. Nikdo mě tam nedrží a ty lidi kolem neznám, nejsem na nich nějak závislá, je to spíš taková kulisa. To mě potom jako stimuluje a motivuje k té práci, ale kdybych měla chodit do takovéhohle kanclu každý den a být tam prostě 8,5 hodiny, tak to by mi asi hráblo. Jo, s tím souhlasím. Jako v kavárnách dokážu tak jako vypnout a ani nevnímám ten okolní ruch a soustředím se vyloženě jenom na tu práci. Co se týče těch open space kanceláří, tak ty jsem nikdy nezažila, díky bohu, ale teda když jdu do kanclu ke klientovi, tak to je taky jako to je tak prostě takový malý kancel, kde sedí jako třeba 8 lidí. Vždycky, když tam jdu, tak vím, že prostě toho udělám méně než doma, protože samozřejmě každý na tebe mluví. Teď tím, že se nevidíme každý den, tak si chcete všechno říct a ve výsledku ta produktivita tam jde stranou, no. Takže líp se mi určitě pracuje doma nebo právě někde v kavárně, ale taky jako věřím, že to není pro každýho. Někdo se třeba na práci právě doma nedokáže soustředit, takže nebo nedokáže se k té práci sám jako přesvědčit, takže je pak na každém z nás, že si najdeme to svoje, co mu vyhovuje. Jestli něco fakt nesnáším, tak je to, když mi někdo napíše, radši si k tomu zavolejme, to bude rychlejší. Jako jo, občas to rychlejší je, ale většinou to píšou lidi, kteří pak s tebou řeší věc, která by fakt jako šla napsat v pár odrážkách. A já hlavně to mám radši prostě napsaný, můžu se k tomu kdykoliv vracet, znovu si to přečíst. Takhle, když mi něco řekne jako během hovoru, tak já, než se k tomu dostanu to jako vypracovat, tak řeším dalších x věcí a pak už přesně nevím, jako co jsme si řekli, ty detaily třeba, že jo. Kdybych to měla napsaný v mailu, tak vím hned. A za mě jsou úplně nejhorší takový ty fakt nečekaný koly, kdy já prostě jsem doma pomalu v pyžamu, nenamalovaná, rozcuchaný vlasy, pracuji si z postele a teď mi někdo napíše, můžeme si k tomu zavolat a zavolám jako přes videokol. To bych vždycky prostě vraždila. Přesně. A když už jsme u těch kolů, tak co nemám ráda, tak jsou small talky před kolem. Víš, já chci mít ten kol jako vždycky rychle z krku, abych si pak mohla dělat jako další svoji práci, takže mám ráda, když se jde jakoby prostě rovnou k té podstatě toho, proč si jako voláme. Ale místo toho první 4 hodinu minimálně řešíš, že dneska je fakt zima, už aby bylo léto a samozřejmě odpovídáš na otázky typu, jak se máš dneska, že jo, a podobně. Já to jako chápu. My to máme podle mě v sobě prostě nějak všichni zakořeněný jako takovou slušnost, prostě začít tady tím small talkem. I já občas si jako načapám, jak k tomu sklouznu, ale některý lidi fakt jako dokážou řešit spoustu věcí, než se dostaneme k tomu, proč jsme si vůbec začali volat. To mám taky stejně. Jako já na jednu stranu jsem ráda, že s těma svýma klientkama mám takovej neformální vztah. Vlastně skoro se všema, co jsem kdy pracovala, tak jsem si nakonec i začala tykat a je to takový prostě přátelský. Ale zároveň mi přijde, že potom se i víc stírá ta hranice mezi tou prací a volným časem, že prostě ty si s někým voláš, bereš to jako, že to je součást té práce, ale potom půlku času řešíte prostě, co jste dělali o víkendu a já pak i jako prakticky nevím, jak to uchopit, kolik si mám třeba jako účtovat peněz za ten call, jestli to vlastně jako byla práce, nebo jsme si jenom tak povídali, ale ve výsledku mi to sebral čas, který jsem mohla třeba věnovat jiné placené práci.
Takže je to takový, tohle fakt nemám ráda. Teď bychom mohli obecně jako probrat, jak to vlastně mají introverti v tom pracovním prostředí. Jak už jsme zmiňovali, na spoustu pracovních pozic si zaměstnavatelé představují spíše extroverty. V inzerátech se často vyžaduje, aby byl dotyčný komunikativní, aktivní, otevřený a tak dále. Ale zaměstnání toho introverta může být pro podnik úplně stejně přínosný jako zaměstnání extroverta a mnohdy i třeba na některé pozice přínosnější. Introverti jsou schopni velmi efektivně pracovat, když mají na to právě ten prostor a klid a pracují samostatně. Zároveň tím, že jsou takový víc obrácení do toho svého vnitřního světa, tak bývají introverti i velmi kreativní. Taky se dokážou často delší čas soustředit na jednu věc, která je zaujme, zatímco extroverti pořád hledají nový podněty. Introverti taky obvykle mívají dobrou schopnost naslouchat, možná toho neřeknou tolik jako jejich extrovertní kolegové, ale za to můžou získat spoustu relevantních informací na základě naslouchání a pozorování svého okolí. Jak už jsme i my říkali, tak introverti nemají rádi okecávání a jdou rovnou k věci, takže potom můžou být i prostě kratší meetingy a vlastně i ta firma může ušetřit čas a i peníze v podstatě. Taky introverti oproti extrovertům míň jdou do nějakého rizika, míň riskujou a víc si ty informace a vůbec nějaký další kroky promýšlí, než se do toho pouští. Takže potom můžou i spíš vidět nějaký potenciální chyby nebo naopak příležitosti, které by ostatní přehlídli. Takže ve výsledku ve většině firem je prostě nejlepší mít jak introverty, tak extroverty, protože každý ten osobnostní rys má co předat, má svoje silné i slabé stránky a navzájem se můžou skvěle doplňovat. I když existuje taková obecná představa, že introverti budou spíš takový ty šedý myšky, které budou někde prostě v pozadí, tak paradoxně introverti můžou být i skvělí lídři a vést prostě celý skupiny, protože zatímco extroverti jsou skvělí jako lídři ve skupině, kde jsou takový spíš pasivní zaměstnanci nebo prostě pasivní lidi, který oni dokážou nakopnout k té akci, tak introverti jsou naopak efektivnější u těch víc aktivních zaměstnanců, protože tím, že se sami nesnaží strhnout pozornost na sebe, ale naslouchají těm druhým, nemají zájem o to být nějak jako dominantní a spát tam prostě ty svoje nápady, tak pomáhají uskutečňovat nápady druhých a dokážou efektivně využít to jejich nadání k splnění určitého úkolu. Kdybychom z naší pozice měli dát nějaký tipy pro zaměstnavatele, jak pracovat s introverty, čistě jako na základě těch našich zkušeností, co nám vyhovuje, jak pracujeme a tak mě napadají takový 3 body. První je, aby se ten jako zaměstnavatel nesnažil změnit tu jejich osobnost. Jednak to jako určitě nepůjde, neuspěje a naopak by jako chtělo využívat ty silné stránky toho introvertního zaměstnance a víc je rozvíjet ve prospěch právě společnosti. Druhý bod, co mě k tomu napadá, tak dát jim ten prostor, aby pracovali sami. A poslední je, to už jsme vlastně tady otvírali, tak nechat jim ten čas na rozmyšlenou. Nechtít po něm, aby jako improvizoval, aby na meetingu něco jako odprezentoval tak jako z fleku, ale říct mu to předem, aby s tím počítal a mohl se na to připravit. Většina lidí si jako ideální povolání pro introverty představuje práci jako třeba práci v knihovně nebo něco podobného. Ale ve skutečnosti se introverti vyskytují ve všech možných oborech. Neexistuje prostě jeden ideální směr. Záleží na tom, kde se na té škále introvert-extrovert nacházíme a taky na spoustě dalších faktorů. Není introvert jako introvert, každý máme jiný zájmy, talenty, každý mu prostě sedne něco jiného. Ale zároveň, jak už jsme zmiňovali před chvíli, tak jsou určitý charakteristiky práce, které introvertům vyhovují víc. Jednou takovou charakteristikou je právě třeba ta kreativita. Protože jsou introverti často kreativní, můžou jim vyhovovat kreativní práce, jako je například grafik, ilustrátor, webdesigner, textář, fotograf a tak podobně. Nebo přímo ty umělecké práce, jako je malíř, spisovatel, hudební skladatel a podobně. Jak už jsme taky zmiňovali, tak introverti bývají dobří posluchači a tím, jak se sami rádi rýpou v tom svém vnitřním světě, můžou je taky lákat oblasti, jako je psychologie a podobné obory. Právě mezi psychologi, terapeuty a různými jako sociálními pracovníky je celá řada introvertů.
Je ale potřeba myslet na to, že je to intenzivní práce s lidmi, která může být taky dost vyčerpávající pro kohokoliv a pro introverty obzvlášť. Musí si tady chránit ty svoje hranice a mít dostatek prostoru na dobytí vlastních baterek. Jak jsme ale už zmiňovali v minulé epizodě a i několikrát na našem profilu, tak introverze je jenom jeden střípek naší osobnosti a každý z nás je jedinečný, takže se to nedá úplně takhle škatulkovat. Introverti můžou být skvělí i v oborech, kde si lidi spíš představí typický extroverty. Paradoxně třeba velká část známých herců a zpěváků jsou právě introverti. Z hudební scény jsou to třeba osobnosti jako je Beyoncé, Michael Jackson, Freddie Mercury, David Bowie, Kurt Cobain, Jimi Hendrix, Elvis Presley. Všichni ty lidi, kteří to prostě na té stage dokážou roztočit, tak ve svém osobním životě byli často takový jako uzavření, tiší, přemýšliví a často byli i nervózní z toho samotného vystupování. A v souvislosti s tím mě napadá jedna taková vzpomínka, kdy já jsem byla na svatbě kamaráda a tam byl jeden jeho kamarád, který mluvil právě o tom, že je introvert. A jak já ho znám z online světa, kde natáčí různý živý vysílání a videa, ve kterých je takovej hodně výrazný a hlasitý, tak mi to přišlo hrozně zvláštní, že bych to do něho vůbec neřekla, že je introvert. A on pak právě říkal, že i když třeba vystupuje někde naživo na nějaké stage a má tam přednášku, tak je to pro něj úplně v pohodě, ale po tom výstupu si potřebuje zase zalízt do toho zákulisí, do svého klidu. A že kdyby měl sejít prostě dolů mezi ty lidi a to publikum a začít se s nima bavit, tak by to pro něj bylo strašně vyčerpávající. A já jsem si uvědomila, že to vlastně mám podobně. Jak kdybych měla seřadit různý typy komunikace, který jsem si ve svém podnikání vyzkoušela, tak paradoxně asi nejjednodušší pro mě je mluvit jakoby k davu, kde není žádná přímá interakce a můžu si prostě v klidu odvykládat svoje, co jsem si připravila. Potom na druhém místě bych měla asi konzultace nebo nějaký call 1 na 1 a hodně daleko zatím vším nějakou skupinovou aktivitu. Ať už bych tu skupinu měla vyloženě vést a moderovat, nebo bych tam měla být jako účastník. Tohle je pro mě strašně náročný. Jo, hlavně je to o tom, že když přednášíš o něčem, co tě baví a čemu rozumíš, tak to jde fakt jako samo. Nebo minimálně prostě mnohem lépe, než kdybys měla mluvit o nějakém tématu, který ti jako vůbec nic neříká. To známe ze školy třeba, že jo, když jsme museli přednášet o nějakým prostě random tématu na ten určitý předmět. A s tímhle souvisí i takový nešvar, který se nám teď rozmohl pod našima videama na Instagramu. Objevují se tam komentáře typu: kdybyste opravdu byli introverti, nenatáčíte takovýhle videa. Tak tomu jen teda je třeba dodat, že pro introverty fakt může být paradoxně jednodušší třeba vylézt na stage před dav lidí, odkud se můžou po svém výstupu zase jako schovat do toho zákulisí a dobít si tam ty baterky, než se například aktivně účastnit nějakého team buildingu se skupinou 20 kolegů. I introverti mohou prostě natáčet videa na sociální sítě nebo mít vlastní podcast. I introverti můžou být herci nebo třeba zpěváci. A už jsme zase u toho hlavního rozdílu mezi introverty a extroverty, který je především v té míře stimulace, kterou potřebují k tomu, aby se cítili v pohodě. Co mi třeba přijde ještě hrozně zajímavý, co jsem taky objevila v Tichu od Susan Cain, kterou tady budu citovat asi v každé epizodě, protože to je fakt bible introvertů. Tak ona tam zmiňuje, že podle nějakých studií introverti bývají právě o to víc sdílnější v tom online světě, že o sobě dokážou často na nějakých jako blozích a na sociálních sítích sdílet docela jako důvěrné informace, které by překvapily i třeba jejich reálný blízký okolí. A ona tam přímo říká, že stejný člověk, který by nevystoupil před místností plnou lidí, nemá problém právě třeba blogovat pro tisíce nebo miliony čtenářů. A zatímco mají introverti taky problém se třeba představit cizím lidem naživo, tak online dokážou navazovat vztahy, které potom dokážou rozšířit i do toho reálného světa. A když trochu odběhneme od toho hlavního tématu téhle epizody, tak nám se hrozně líbil komentář od naší sledující, takže ho tady přečteme. Lidi nechápou ten hlavní rozdíl. Introverti i extroverti můžou být hvězdou každého večírku. Rozdíl je v tom, že extrovert ten večírek potřebuje, aby dobil baterky, ale introvert potřebuje dobít baterky po tom večírku někde doma, s knihou, Netflixem a podobně. Naprosto dokonalý vysvětlení, který to skvěle popisuje. Možná ještě my jsme vlastně zmínili nějaký profese a povolání, který jsou ideální pro introverty, ale možná bychom mohli říct nějaký povolání, který vlastně
naopak jako můžou být pro introverta dost jako náročný. Napadá tě nějaký takový povolání? Jako mě upřímně vyděsilo to, co ty popisovala, že jsi jako měla jako brigády, ale já bych tam určitě dala právě nějakou jako práci v call centru nebo nějaký... Ano, to mě taky napadlo jako první. Nějaký zákaznický servis nebo třeba revizor, to bych nechtěla dělat. A nebo ten člověk, co jezdí na ty team buildingy a dělá s nima tady ty debilní hry. Jo, to je taky hrozný. Ale zase na druhou stranu, když jsi jenom jako ten lektor. Aha, to je pravda. A jenom jako jim říkáš, co mají dělat. Toto má třeba moje mamka, která pracuje v mateřském centru a jako z toho by mi taky hráblo, ale ona tam dělá i jako takový semináře a besedy pro rodiče a mají tam právě takovýhle jako skupinový aktivity a já jsem mi říká, tyjo, prostě jak to jako dáváš, protože ona je taky takový spíš jako ambivert, ale taky má k té introverzi jako blízko a ona říká právě, že jako by se toho sama nerada účastnila, ale když je tam jako ten lektor a dělají to ty ostatní lidi, tak je to pro ně v pohodě. Tak to je dobrý. No, jako obecně třeba herec v improvizačním divadle, jako by bylo docela náročný. To je strašný, jakákoliv improvizace. No to jo. A nebo já bych třeba nemohla být řidič taxi. Já bych byla takový ten taxikář, co nic neřekne za celou tu dobu, že jo? Takový mám nejradši. Jo, to samý kadeřnice. Jo. No tak jo, tak teď asi můžeme přejít na to, co nám psali naši sledující. My jsme se vás na našem Instagramu ptali, jak to s prací máte vy. My vám moc chceme poděkovat, že na tyhle naše výzvy reagujete, že nám píšete svoje zkušenosti a svoje myšlenky a může tak být tenhle podcast obohacen i o jiný pohledy, než jsou ty naše. Mimo jiné jsme se vás tady v tomhle dotazníku ptali, co vlastně vykonáváte za práci a ty odpovědi byly fakt hrozně různý. Objevila se tam i ta zmiňovaná knihovnice. Byly tam víckrát takový ty celkem typicky introvertní práce, jako práce v administrativě, účetnictví, IT, programování. Ale několikrát tam byla taky třeba zdravotní sestra nebo učitel. A pak tam byly i takový možná zajímavější povolání, jako odborník na kyberbezpečnost, tanečník, správce kina, zástupce vedoucího mateřské školky v Dublinu. To bylo dost zajímavý. Takže je to fakt hodně různý a je to jenom důkazem toho, že jako introverti můžeme opravdu dělat cokoliv, co nás bude bavit a k čemu máme nějaký vlohy. Potom jsme se taky ptali, co je pro vás jako pro introverta v práci nejnáročnější. A nejčastěji jste zmiňovali, jak když vám volá naštvaný zákazník nebo když máte prezentovat výsledky nadřízeným, obecně telefonovat v přítomnosti dalších osob třeba, nebo skupinové práce. Potom tam byly zmíněny dotazy od kolegů, kdy musíme odpovědět hned bez příprav, to jsme tady vlastně zmiňovali. Potom multitasking, protože i bez toho má dotyčný v hlavě moc myšlenek, tady uváděl. Změna prostředí, kdy musí být s lidmi, na které není dotyčný zvyklý. Umět si obhájit názor před víc jako jedním člověkem. Obecně teda prosadit ten svůj názor. Taky z dotazníku vyplynulo, že vám vadí, když je obecně moc jako lidí nebo moc hluku. Když musíme něco řešit s člověkem, kterého jsme předtím nikdy neviděli. Přičí se vám, když do toho chodí náhle změny a situace. Obecně vás stresuje první den v nové práci. Potom schůzky, u kterých je s námi ještě někdo další z kolegů. Někdo extrovertní, kdy se nedostaneme v podstatě ke slovu a cítíme se u toho nekomfortně. Telefonování, kdy teda musíme rychle reagovat, potom byly zmiňovány jakože obecně konflikty v práci a to bylo tak jako asi nejčastější. Když jsme se naopak ptali, co vám v tom pracovním prostředí vyhovuje, co vám baví, v jakém prostředí se vám nejlíp pracuje, tak jste zmiňovali, že rádi pracujete z domu, z kaváren, když máte nějakou oddělenou místnost na práci, kde vás nikdo neruší, máte radši menší kancelář pro pár lidí, potřebujete prostě ticho, klid, když vás nikdo ani nevyrušuje, abyste se mohli na tu práci soustředit. Potom jste taky zmiňovali, že máte rádi, když to prostředí je prostě příjemný, když máte pohodlný velký stůl, o který se nemusíte dělit, máte v pozadí nějakou příjemnou hudbu, přirozený světlo, dostatek vzduchu.
Potom taky zmiňujete samozřejmě, že máte rádi, když můžete pracovat samostatně. S tím souvisí i to, že jste zmiňovali třeba, že právě podnikáte, pracujete sami na sebe. Potom se nám taky potvrzuje ta kreativita, kterou jsme zmiňovali. Říkáte, že máte rádi různé kreativní aktivity. Potom taky, když máte nějaký svůj vlastní projekt a nikdo na vás netlačí, když pracujete v prostředí, kde vás ostatní nijak nesoudí a můžete se tam uvolnit. Když máte na práci dost času, máte jasně zadaný úkol s jasnou představou, jak má vypadat ten výsledek a hlavně, když to nevyžaduje žádnou přílišnou komunikaci nebo vyjednávání. A taky tam zaznělo, že vám vyhovuje nějaká právě pečlivá práce na nějakých detailech. Někteří z vás se s námi podělili i o konkrétní příběhy, takže si některé z nich přečteme. Jako první jsme vybrali příběh od Lenky. Aktuálně si hledám novou práci a je to pro mě fakt za trest. Stresuje mě neustále psát si a mluvit si s cizíma lidma a ještě víc chodit na pohovory, kde na mě všichni hledí a hodnotí mě. A já netuším, na co se mě budou ptát, takže si nemůžu ani dopředu rozmyslet a moje odpovědi nejsou tak kvalitní, jak když nad nimi pak přemýšlím zpětně. Zkrátka jsem vždycky tak nervózní a nesvá, že neumím za ten krátký čas dokázat, že jsem kvalitní pracovník. Co mi s tím ale hodně pomůže, je když je ten pohovor jen ve dvou, s tím, že ta druhá osoba je zkušený personalista, který si se mnou umí uvolněně bavit a pokládáním správných otázek ze mě vytáhne to nejlepší. Ty pohovory, to je jako kapitola fakt sama o sobě, taky to nemám ráda. Jako občas mi to přišlo, že na mě spíš dělají nějaký psychologický posudek, než že se ucházím o práci. Jako naštěstí ono se na to dá nějak připravit, jasně, ne na všechno, ale spousta otázek se dá předpokládat, ono se to pak jako hodně opakuje, takže to mi vždycky pomohlo se na to alespoň trošku připravit. Když jsme připravovali tady tuhle epizodu, tak já jsem se dívala právě na nějaký tipy tady k tomuhle tématu těch pohovorů, protože to tam zaznívalo fakt strašně často i v tom dotazníku, i na Instagramu, když naši sledující reagovali na tohle téma. A našla jsem video s celkem fajn tipama, kde ten chlapík říkal, že prostě to hlavní je fakt se co nejvíc připravit. Jakože zjistit si fakt co nejvíc o té firmě, o její historii, kdo tam pracuje, aby si člověk mohl představit i koho tam může potkat, jak ty lidi vypadají, aby fakt o té firmě věděl co nejvíc, což na jednu stranu může pomoct i jako v tom samotném výběru toho kandidáta, protože prostě působíte, že o tu práci fakt máte zájem. Ale zároveň mi přijde, že pro introverty, který fakt nemají rádi tu improvizaci, tak to může pomoct, aby se právě jako víc uvolnili. Pak tam třeba říkal, že si můžeme představit, že nejdeme jako na pohovor, ale jdeme se potkat s nějakým jako novým kamarádem, kterýho vidíme poprvé v životě. A potom taky jako trénovat si to, ale neučit se slovo od slova, co bychom na nějaké otázky odpověděli, protože když potom nám nějaké slovo vypadne, tak o to víc jako budeme ve stresu, že nevíme, co vlastně chcem říct. A taky se obecně nebát té chvilky ticha, jako dát si fakt ten prostor na rozmyšlenou, samozřejmě jako nemlčet tam půl hodiny, ale fakt se nenutit k tomu, že musím prostě za vteřinu hnedka odpovědět, ale nechat si tam tu chvilku, abych přišla prostě s nějakou inteligentnější odpovědí. A já když jsem tady na tohle video koukala, tak jsem si říkala, že vlastně to mám hodně podobně i v jiných oblastech, než co se týče práce. Já třeba, když jsem poprvé letěla letadlem sama, tak jsem koukala prostě na YouTube na videa, jak přesně vypadá to vídeňské letiště, jako kam tam mám jít, kde jaká značka mě navede, jak vypadá prostě security check a potom jsem byla daleko víc v klidu, když jsem na to letiště dorazila a nebyla jsem z toho prostě tak ve stresu, že nevím, co mám vlastně dělat. Jo, kvalitní příprava, to je prostě základ úspěchu, jako mám to tak u všeho. Další jenom taková vsuvka je od naší sledující Luby, co Slovenská. Já to radši přečtu česky, protože by to asi nedopadlo dobře. Nesnáším pracovní pohovory. Vždy vypadám jako totální pako. I když vím, že jsem v mnohých věcech lepší než ostatní, prostě neumím se prodat. To je taky věc, kterou se jako neustále učím. Byla jsem i na kurzu umění sebeprezentace nebo tak nějak a trochu mi to jako pomohlo, ale jako víš co, jeden kurz prostě to nezachrání. To je dlouhodobá práce na sebe sama a na svém sebevědomí. O tom prostě bychom mohli natočit celou další epizodu podcastu,
To je prostě velký téma samo o sobě. Další sdílení je od Pavly. Nejhorší pro mě, co by introverta, byly moje předchozí práce, pracovník zákaznické linky a bankéř. Ničilo mě to, ale ku podivu jsem ze sebe dokázala vymáčknout nadprůměrný výkon a získala jsem i různá ocenění. Vlastně to nechápu. Dlouhodobě bych ale takové zaměstnání neustála, 2 roky byly maximum. Dodnes i po letech si vybavím ten děs a stres v neděli odpoledne, kdy jsem věděla, že zítra mě to čeká zase. Na to rovnou navážu dalším příběhem. Jednou se mi stalo, že mě při výběrku odmítli s vysvětlením. Úkol, který jste vypracovala, se nám fakt líbil. Byl asi nejlepší z těch, co jsme viděli, ale rozhodli jsme se upřednostnit extrovertnějšího kandidáta. Tenkrát se mě to dost dotklo. Jakoby to, že jsem introvert, znamenalo, že nejsem pro tu práci dost dobrá. Přestože mnou vypracované zadání ukazovalo něco jiného. Tak k tomuhle vůbec nemám co říct, to je jako fakt mazec. To je fakt strašný. Další sdílení je od Martiny. Když přijdu po práci domů, musím vypnout, všechno zhasnout, pustit do pozadí hudbu a jenom koukat na stěny, nechat plynout myšlenky. Tento stav potřebuju na půl hodiny až hodinu, podle toho, jak náročný byl můj den. To mám hodně podobně. Pak tu máme další anonymní příběh. Chci se podělit o to, jak skončila moje poslední brigáda. Ke studiu jsem si chtěla najít brigádu, která bude časově flexibilní a bude blízko bydliště. Jako fajn varianta se ukázal Decathlon. Sice to bylo z mojí komfortní zóny, ale jevilo se to jako nejlepší varianta. Kolegové z oddělení moji povahu od začátku nepřijali. Oni se znali roky a všichni extroverti. Když jsem s nima pokoušela mluvit, odpovědi byly jednoslovné a pak radši odcházeli na jiná oddělení, aby se mnou nemuseli nudit. Tudíž jsem tam většinu práce dělala sama. Dokonce i když bylo třeba něco udělat ve dvou, radši šli pro někoho z druhé strany obchodu než za mnou. Důvod neprodloužení smlouvy? Prý pracuju dobře, ale nesedím kolektivu. Prý ať si z toho nic nedělám, že se to stává. Hodně mě to ranilo. Když vás od někud vyhodí ne kvůli špatné práci, ale protože jste introvert a kolegové vás nechtějí. Kvůli tomu už nechci o práci v týmu slyšet. Hrát si, že firma je rodina, je jedna velká lež. Jsem z toho hodně špatná. Jako to nic moc, no. Ale tak zase nechceš prostě pracovat ve skupině plných extrovertů. Teď si určitě najdeš nějakou práci, kde bude nějaký introvert, který ti bude rozumět, že jo? Předposlední příběh je od Lucie. Nemám ráda, když mě v práci tlačí do něčeho, co mi není příjemné. Na ročním pohovoru jsem si vyslechla, že bych se měla více socializovat a nebýt tak odmítavá ke všemu. Nevím, co je špatného na tom, že s kolegyněmi nechci probírat svůj osobní život, chodit s nimi na obědy, ráda si vařím a nerada utrácím za restaurace a nechci s nimi trávit čas po práci. A moje argumentace, že ale mám přátele, se kterými chci ten čas trávit po práci, byla k ničemu. Navíc je také nevhodné a trapné řešit něčí povahu, že jsem introvert a s nikým se nebavím. Jako poslední příběh tady máme od Matouše. Nebo příběh, je to taková jako zkušenost. Dříve jsem neuměl volat s cizími lidmi a vždycky jsem se na to celý den připravoval. Kurýra jsem začal dělat jen z důvodu, abych se toto naučil a dost mi to pomohlo. Jako já si taky myslím, že, a zase jsme u toho klišé komfortní zóna, co jsme tady zmiňovali v minulém díle, ale myslím si, že pokud máme opravdu jako nějaký cíl, kterýho chceme dosáhnout, a teď konkrétně třeba mluvíme o tom kariérním, tak určitými pro nás třeba i jako nepříjemnými situacemi si musíme projít, abychom se dostali tam, kde chceme být. Tak myslím, že jsme tohle téma vyčerpali až. Děkujeme, že jste doposlouchali až sem. Budeme rádi, když nám napíšete, jak se vám epizoda líbila a když nám dáte vědět, jakou epizodu bychom měli natočit příště. A nezapomeňte nám taky dát hodnocení na Spotify nebo kde nás posloucháte a dát nám follow, aby se tenhle podcast dostal zase k více introvertům, kteří si tohle potřebují poslechnout. Děkujeme moc za poslech a budeme se těšit příště.